Ahoj, já jsem Foxy Jay a tímto bych vás chtěla pozvat tento pátek do brněnského Exitu, kde proběhne akce pod názvem Translated a kde vystoupí světově uznávaný umělec Robert Nixon. No a já si tam zahraji closing set, takže určitě se stavte, bude to pecka. Těším se na vás. Čau.